musíme poděkovat vedení Moravskoslezského kraje, že našlo ten prostor v rámci regionálního operačního programu a podařila se tato dodávka techniky, protože to znamená nejenom doplnění, ale jak zmínil pan generál, i v podstatě obměnu naší výjezdové techniky, a proto je tady někde i předseda krajského sdružení dobrovolných hasičů, kdy stejných 33 cisternových automobilů, které přijdou do našich garáží, tak do konce letošního roku přejde na obce a jednotky sboru dobrovolných hasičů těchto obcí, a věřím, že tak jak ty nové auta budou sloužit nám, tak ty zase ne tak moc, že ty auta budou sloužit dobrovolným hasičům, a celé to pomůže v podstatě ke zvýšení bezpečnosti občanů tohoto kraje.